Ahoj a dobrý den vám všem, co sledujete v sociálních sítích profil Realitního týdne. Naším dnešním hostem je Jan Hrubý, generální ředitel sítě Remax. Honzo, já vás moc krát vítám. Já moc děkuji za pozvání a děkuji, že jste přijeli za náma do Remaxu. Do Remaxu pomalu v balónu. Červeno, bílo, modrým balónu. Náš rozhovor natáčíme také u příležitosti 30 let Asociace realitních kanceláří České republiky. Vy sedíte v jedné z rad asociace a co tam všechno pro prospěch kanceláří a makléřů chystáte? Je to pravda, asociace bude slavit neuvěřitelných 30 let od doby svého vzniku a já jsem velmi rád, že mohu být součástí toho, že se podílíme spolu s kolegy na kultivaci českého trhu, protože samozřejmě asociace realitních kanceláří slouží k tomu, aby makléře z celé České republiky sdružovalo, i proto je to sdružení, a aby vhodnou kombinací vzdělávání, právní podpory a i diskuzí vedlo k tomu, aby jsme v rámci České republiky měli ten trh klientsky přívětivější, aby role makléře byla ta, kterou si všichni přejeme, aby makléři měli. No a co se týče oslav 30. výročí, no tak to je něco, nad čem aktuálně pracujeme s asociační radou a sám jsem zvědav, co se povede. Plány máme velkolepé, byli bychom rádi, abychom mohli nabídnout všem členům setkání pod otevřeným nebem, ale nechci prozrazovat, protože nevím, nakolik je ten program už veřejný nebo není. Nicméně myslím si, že kromě toho, že nás všechny spojuje a ta, řekněme, stejná profesní záliba, si troufnu říct, tak máme zájem primárně ten trh kultivovat a samozřejmě posouvat směrem kupředu. Máme za sebou rok účinnosti realitního zákona. Kam nás ten rok posunul? Tak ta otázka je dobrá, nicméně nejsem si jist, že jsem schopen na ní odpovědět úplně objektivně, protože těch faktorů, které nám vstoupily do posledních 12 měsíců nebo posledního roku, tak je tolik, že si nejsem jist, zdali za ním stojí čistě realitní zákon a nebo covid zákon, jo, a covid opatření, které jsme měli. A za sebe bych řekl, že ať z pozice viceprezidenta ARK nebo ředitele Remaxu jsme strašně rádi, že se to povedlo. To je první věc. Myslím si, že je to krok, který tady byl nezbytný. Je možná škoda, že to trvalo tak dlouho a že celý ten proces vlastně trval několik let. Pokud se podívám na ten realitní trh, tak z těch dat, která mám k dispozici, tak vnímám, že došlo k určitému, nechci říkat vytříbení, ale k určitému vymezení těch subjektů, které tu realitní činnost dělají lépe nebo úplně dobře, na úkor těch, kteří do sebe nikdy nebyli zvyklí investovat a rozhodli se, že možná nadále touto cestou pokračovat nechtějí. Na druhou stranu nechtěl bych říkat, že realitní zákon je nějakým cílem cesty, kterou jsme ušli, ať už z pohledu ARK nebo ať už z pohledu Remaxu. My si myslíme, že lze jít ještě dál. Myslíme si, že by bylo skvělé, aby například členství v ARK bylo povinné. Byli bychom rádi, pokud by ARK měla možnost více regulovat to dění na tom realitním trhu a myslím si, že by nebylo od věci, aby z dlouhodobého hlediska tady fungovala ta spolupráce mezi makléři a mezi klienty tak, že by byla nezbytnou součástí například prodeje nemovitosti, jako to v některých západních státech. Tedy uzákonit prodej nemovitosti výhradně s realitním makléřem. Myslím si, že to je běh na extrémně dlouhou trať, ale osobně si myslím, že by tímto směrem ARK rozhodně měla mířit a když jsme se zhruba rok zpátky bavili o těch dlouhodobých cílech, tak je to jeden z nich. Je český realitní trh tak velký, aby uživil 10 000 realitních makléřů?
Tam to hodně souvisí s tím, jak moc stačí běžnému makléři na živobytí. A samozřejmě ono se to nedá úplně generalizovat ve smyslu toho, že v jeden moment vám stačí takové množství transakcí k tomu, abyste uživili všechny makléře. A jestli je to 10 tisíc, 5 tisíc, 3 tisíce, úplně si netroufnu říct. Upřímně si myslím, že když vidím, jaký je náš tržní podíl a vidím, jakou produkci mají naši makléři, tak si myslím, že těch 10 tisíc je příliš. Opět asi budeme se bavit o jiných nárocích makléřů z Prahy a makléřů například plácnu z jiného kraje. Ale samozřejmě z těch dat, které máme, no, tak pokud někdo tu práci dělá pořádně a s ohledem na počet nemovitostí, který na trhu v současné chvíli je, tak si myslím, že 10 tisíc je moc. Uh-huh. Jak velký je tržní podíl Remaxu na trhu v České republice? Ten náš tržní podíl je nad 10%. Myslím si, že zdaleka nedosahujeme zatím toho cíle, který máme stanoven, protože ten náš dlouhodobý cíl mluví až o trojnásobku. A přiznám se, že ten potenciál, který v realitách je, nebo obecně v tom realitním biznisu, tak byl pro mě hlavním motivem k tomu, abych vůbec do této branže zavítal, protože když se podívám na to, jaké příležitosti nabízí, tak si myslím, že nejenom Remax, ale i ostatní realitní sítě, které dělají tu svoji činnost dobře, zatím nedosáhly zdaleka ani poloviny svého potenciálního vrcholu. Mm-hmm. Historie Remaxu se začala psát v České republice v roce 2005. Za tu dobu jste se vypracovali v nejsilnější franšízovou síť. Jak to děláte? Já myslím, že to děláme skvěle. Ne, teď nechci, aby to znělo sebestředně, a pokud říkám my, tak nemyslím čistě sebe samozřejmě, nebo jenom sebe. Za mě ten příběh Remaxu, ať celosvětově, nebo v České republice, je extrémně inspirativní a bylo o něm popsáno mnoho stran. Pokud bych měl zmínit svůj úhel pohledu, tak pro mě vlastně v době, kdy jsem se rozhodoval, zdali z retailu přeskočit do realitního biznisu, tak tu klíčovou roli nesehrála jenom známost té značky, která je extrémní, a léta té praxe, kterou vlastně na tom celosvětovém trhu je, ale i v kontextu jiných značek, které tu jsou, tak má jeden faktor X, já bych ho tak nazval, a tím je majitel master licence pro Českou republiku, a to je David Krajný. David Krajný je člověk, který Remax přivedl do České republiky, a je to extrémně úspěšný podnikatel, který historicky vedl společnost Wrigley napříč různými trhy, pracoval i ve Spojených státech amerických na pozici vice prezidenta pro marketing. A já musím říct, že o prvního setkání s ním mě fascinoval tím svým drivem a tou chutí do toho ty věci dělat naplno. Já jsem ve své kariéře, ať v McDonald's, tak v Mariono, potkal strašnou spoustu manažerů, ale málo kdo má takovou energii a drive a chuť uspět, jako má David. Jo. A upřímně si myslím, že v rámci těch 15 let, co Remax je tady v rámci České republiky, tak ty vazby k jeho osobě, ať už jsou pozitivní nebo negativní, tak jsou klíčové ve smyslu toho, jakým způsobem se ten Remax vyvíjí. Já si troufnu říct, že nejenom pro mě, ale především pro naše franchisanty a makléře je David prostě určitou zárukou toho úspěchu a jistotou toho, že tu společnost i nadále povede správným směrem. Ještě bych možná dodal, že ta jeho vize je dlouhodobá. David má skoro 5letého synka a 2 týdny zpátky jsem u něj byl na pracovním meetingu ve Španělsku a bavili jsme se o tom, že musíme tu společnost připravit na to, aby on ji zhruba v 25 letech přebral a mohl nadále posouvat. Jo? Takže z mýho pohledu si myslím, že obecně pro české podnikatele je důležitá perspektiva. Stabilita je něco, co pro české podnikatele představuje naprostou klíčovost, a David Krajný ve spolupráci s Remaxem toto nabízí, a v porovnání s ostatními podobnými franchisingovými koncepty jsme v tomto nejdál, protože nevybavuju si jedinou síť podobného charakteru, která by za poslední roky několikrát nezměnila své majitele. Mm-hmm. Mám otázku, v čem ty jiné franchisové koncepty ze severoamerického realitního trhu, když chtějí vstoupit na český trh, dělají tu chybu?
zdaleka ne se jim dobře daří. Někteří odešli, už stačilo odejít. Samozřejmě realitní biznis je těžký biznis, bez pochyby. A ono ve chvíli, kdy máte někde nějakou šablonu, která funguje speciálně teda v Severní Americe, tak neznamená, že ji můžete vzít, naroubovat na Českou republiku a automaticky doufat, že vše pojede tak, jak je napsáno v těch checklistech. Jo. To můžete udělat, pokud prodáváte hamburgery, ale pokud prodáváte služby, no tak v první řadě musíte znát svého klienta, musíte znát to prostředí, ve kterém se pohybujete a musíte stanovovat reálné cíle. Já znám velmi dobře tu severoamerickou kulturu, protože jsem 13 let strávil v McDonald's a velmi často jsem se setkával s tím, že ty cíle jsou velmi často nerealistické, jsou velmi uspěchané a jsou často netrpělivé. Musím říct, že v tomto si myslím, že by mohl být ten svízel, protože z informací, které mám, tak některé ty koncepty skončily právě díky tomu, že ta návratnost nebyla tak rychlá, že se nedosáhlo toho tržního podílu tak, jak se očekávalo a podobně. A co se týče Remaxu, tak další důvod, proč tu jsem a proč ho řídím, je ten, že my velmi vhodně mísíme samozřejmě tu určitou korporátní kulturu ve smyslu těch standardů a přísných kritérií, které jsou nutné pro to, aby naši makléři a franchisanti mohli pod značkou Remax fungovat, ale mísíme ji právě s tou lokální znalostí a kulturou, kterou vytváříme v rámci naší české společnosti a díky bohu, jak americká, tak evropská matka nám to umožňují a ještě nás v tom podporují. Takže za mě v tomto je Remax, trochu si říct, jako docela unikem. Jak si stojí Remax Česká republika na evropském kontinentě? Velmi dobře. My dlouhodobě obsahujeme top 10 pozice. Samozřejmě těch kritérií, které nějakým způsobem hodnotíme, je celá škála. Pokud bych měl vypíchnout to jedno, ve kterém jsme, řekl bych, nejlepší v rámci nejenom evropského, ale světového žebříčku, tak je to produktivita makléřů. Já jsem extrémně pyšný na to, že ti naši makléři jsou vlastně úplně na špičce toho celosvětového žebříčku v počtu transakcí, které udělali. A to číslo je? Je to 26 transakcí na makléře, jo, za loňský rok, takže to je prostě gratulace. Naprosto fantastický. A obecně v rámci Evropy nejsme na prvním místě, je skvělý, že se pořád máme jakoby od koho učit, ale na druhou stranu, když vezmu teď výsledky obratu třeba za poslední rok nebo letošní rok, no tak my jakoby udáváme ten směr a myslím si, že i v kontextu té báze, kterou máme, protože ono samozřejmě je jednoduché dělat nárůsty v síti, která má, já nevím, 10-20 kanceláří, ale když máte 150 a narostete o loni 13,5% a teď za první kvartál narostete o dalších 30%, no tak to už vyžaduje určitou řekl bych kvalitu a tý, myslím, že v Remaxu máme skutečně díky bohu dost. Mm-hmm. A ještě zmíním, pardon, musím to říct a tu kvalitu nechci říkat, že vytváříme my, co tady sedíme na centrále, samozřejmě my jsme ti dirigenti, orchestrujeme, samozřejmě se učíme od západních států, ale co mě těší velice a za to jsem vděčný našim franchisantům, tak je to, že skutečně nacházíme cesty, jak spolu mluvit, kooperovat a jak se učit navzájem. Jo. Musím říct, že jsme unikátní v tom, že dneska máme skupinu, který říkáme RTL, je to Regional Team of Leaders, kde vlastně v rámci České republiky, kterou jsme si rozdělili na 6 regionů, konzultujeme ty jednotlivé činnosti a jednotlivé projekty s těmi regionálními nejlepšími kancelářemi, ti nadále potom komunikují v rámci toho svého regionu s ostatními kancelářemi a můžeme tak, řekl bych, velmi rychleji ten biznis posouvat kupředu, jo. Takže to je prostě super. To mě baví. Hall of Fame. No, špička ledovce Remax, za mě fantastický lidi, jsou to lidi, kteří vlastně za celou dobu, co pracují pro Remax, dosáhli produkce 1 milion amerických dolarů. Pokud si správně pamatuju čísla z posledního reportu, tak je jich již 58 a máme tam v pipeline mnohé další, kteří se těší, až do této síně slávy vstoupí. Je to jeden z důvodů, proč makléři do Remaxu nastupují, protože samozřejmě ta celoživotní ocenění těžko získáte v realitní kanceláři Novák a Syn. Tam možná nějaké dostanete, ale těžko se budete moc poměřovat, za jakou dobu jste ho získal. A hlavně, říkám, v rámci Remaxu máte možnost soupeřit s dalšími zhruba 125 000 makléři
po celém světě, takže já jsem rád, že to máme. Máme samozřejmě jiná ocenění v rámci České republiky, celosvětová. A třeba Superbrands, ano, přesně tak, jo. Takže je to super. Já myslím, že to je součástí americké kultury. V Americe se rádi soutěží a to je jedna z těch věcí, kterou my jsme převzali a samozřejmě ty makléře podporujeme k tomu, aby byli co nejproduktivnější, co nejšikovnější a aby dosahovali těch výsledků co nejdřív, protože pak jsou spokojeni oni a pak jsme spokojeni my samozřejmě. Mm-hmm. Tak v Americe obecně rádi předávají ceny, vytváří spoustu těch záměnek k oceněním a tak dále. Co je pro vás měřítko úspěšného makléře? To je taky dobrá otázka a když opomenu samozřejmě ten výsledek obratu, který chtě nechtě je prostě vždycky vidět jako první a bývá pro franchisanty logicky tím ukazatelem té úspěšnosti na první pohled, tak my obecně v tom přístupu hledíme primárně na kvalitu. Jsem přesvědčený o tom, že nemáme mezi sebou jediného franchisanta, který by nechtěl od svého makléře 100% komunikaci, který by nechtěl, aby makléř reagoval ideálně do 10 minut po tom, co získá jakoukoliv poptávku. A já bych to navázal na nějakou etiku a na naši misi a vizi, kterou máme, kde je krásně popsáno to, že chceme být prostě nejlepší realitní společností v rámci České republiky a k tomu směřují ty veškeré činnosti, které děláme. Takže pro mě kvalitní makléř je ten, který pracuje v Remaxu. Myslím si, že jich máme celou škálu a je to člověk, který lpí na svých zásadách, je férový a vychází maximálně vstříc klientovi. Mm-hmm. Je cesta růstu Remaxu přes počet poboček nebo přes počet makléřů na pobočkách? Já si myslím, že v rámci Remaxu jdeme po obou dvou těch cestách, které jste naznačil. Jsme si vědomi toho, že pokud chceme zdvojnásobit náš tržní podíl, tak musíme rozšířit distribuci. A ať už to bude formou zvyšování makléřů na stávajících pobočkách, nebo ať už to bude se stávajícími franchisanty, tak jednou či druhou cestou dojdeme k úspěchu. Pokud se budou kombinovat, tak samozřejmě toho cíle dosáhneme dříve. Pokud bych se měl podívat na to, jak fungují třeba jiné franchisingové koncepty, tak vidím tu cestu, kterou tady u nás vlastně nastolila, dá se říct, skupina G8, se kterou v současné chvíli vlastně provozujeme více než 10 kanceláří a možná, že ještě další nějaké otevřeme. Máme jiné skupiny. Promiňte, ten koncept G8. Ano. V čem spočívá jeho úspěch? Bavíme se tady o konceptu G8. Mm-hmm. Tak je tedy jiný než ten standardní franchisový model? Asi je jiný než standardní franchisový model a to primárně z toho důvodu, že G8 vlastně vznikla spojením několika úspěšných kanceláří a došlo k tomu, že některé aktivity si v rámci řízení těch jednotlivých kanceláří jednotliví odpovědní lidé rozdělili. To znamená, že dnes má G8 specialistu na svůj marketing, má specialistu na vzdělávání, má specialistu na IT a nábor a mohl bych pokračovat. A samozřejmě touto, řekl bych, dělbou práce nebo rozdělením jednotlivých činností dokázali tu úroveň těch jednotlivých aktivit navýšit tak, že samozřejmě akcelerují to tempo růstu a ono se to konec konců potvrzuje. Já věřím tomu, že se na mě neurazí, když zmíním ten jejich fantastický úspěch z kanceláře na Kladně, kdy minulý měsíc dosáhli obratu přesahujícího 9 milionů korun. Takže za mě je to velká cesta. Velká gratulace G8. Je fantastická práce. A za mě je to určitá cesta, která vlastně vede k vyšší efektivitě. To je asi to klíčové. Vyšší efektivita, vyšší pružnost a vyšší specializace. Mm-hmm. Tedy združování se do nějaký síly a rozmělňování nákladu. Přesně tak. A v tom vidíte vy tu cestu, tu budoucnost? Jako víte co, to prostě ta budoucnost je těžko čitelná. Já s ohledem na to, jak vypadá dnešní dění, a nemyslím teď jenom realitní trh, ale obecně dění v České republice, tak budoucnost je nečitelná. Já co můžu posuzovat, tak jsou koncepty, které fungují a vidím, že G8 funguje, vidím, že ostatní velké kanceláře, které chtějí růst a jako příklad můžu uvést Petra Podlešáka, který má tady u nás největší kancelář v Praze, teď bude otevírat novou kancelář v Brně, můžu uvést
To je tedy Remax Alfa. Remax Alfa, Jardu Nedvěda, který má tady úspěšnou kancelář Remax Anděl. Andělu, bude působit v Karlových Varech. Máme tady skupinu For You a další. Jo. Takže G8 je asi nejvíc vidět, protože je největší. Ale pravda, že všichni ti, které jsem teď zmínil, tak jakoby fungují. Na druhou stranu máme tady Dravce, menší kanceláře, které do Remaxu vstoupily 2-3 roky zpátky a už dneska vlastně atakují pozice top 40, top 30 a také si jdou vlastní cestou. Je logický a McDonald's je toho dobrým důkazem, že ve chvíli, kdy dosáhnete určitého úspěchu, dostanete tu jednu kancelář na nějakou úroveň, tak pokud jste ten dravý, správný podnikatel, tak prostě chcete víc a hledáte cesty, jak toho dosáhnout. A pokud víte, že ta cesta s Remaxem je správná, je dobrá, no tak chcete najít nějakou alternativu, a to se prostě logicky nabízí jiná kancelář, anebo spojení s nějakou kanceláří. Těch možností je celá škála a samozřejmě my ty franchisanty podporujeme v tom, aby to ve finále dávalo co nejvyšší ekonomický smysl jim, ale i nám. Mm-hmm. Franchisanti, potažmo poté makléři, za svůj odvod z provizí na centrálu od vás dostávají jakou podporu? Samozřejmě jedna věc jsou makléři, druhá věc jsou franchisanti. Rozlišujeme. Pojďme rozlišovat. V rámci toho našeho franchisingového konceptu, tak my jako Remax Česká republika máme smlouvu s našimi franchisingovými partnery. To znamená, že když to řeknu velmi jednoduše, tak samozřejmě poskytujeme servis primárně těm našim franchisingovým kancelářím, ale jak to nevypadá, že se nestaráme o makléře, ty makléři jsou nezbytnou výkonnou součástí našeho systému. Jenom zmiňuji, že samozřejmě potom existuje další smlouva, která je mezi makléřem a mezi kanceláří, se kterou má právě podepsanou smlouvu. Co se týká té podpory a té činnosti, kterou jakoby v rámci Remaxu Česká republika děláme, no tak to bych mohl mluvit hodně dlouho. Já bych tentokrát netradičně možná začal oblastí IT. Mm-hmm. Normálně říkáme vždycky ten marketing, ty silné značky a ten marketing, ale já myslím, že ve vztahu k Remaxu nemá smysl moc to zmiňovat, protože nepředpokládám, že by jediný divák, který sleduje tento pořad, nevěděl, co Remax je a neznal to logo, protože ta spontánní znalost, a teď jsme ji někde zase po televizní kampani, kterou jsme dělali, sledovali, tak ta přesahuje 48%, což je jako neuvěřitelný v kontextu rozpočtu, který na marketing máme. Takže marketing nezmiňuju, ten většinou bývá tím prvním impulzem pro to, proč ten makléř nebo franchisant chce spojit svoji tvář právě s tím světově známým logem. Ale IT dneska hraje prim a vidíme to vlastně napříč všemi sektory, takže v rámci IT se snažíme inovovat a posouvat ten biznis kupředu. Samozřejmostí je samozřejmě nějaký listingový systém, ale to dneska nestačí. Jo? Takže my hodně investujeme do věcí, které mají možnost posunout ten biznis dál, ať už jsou to můstky, které povedou k integraci aplikací třetích stran, ať už jsou to, řekněme, funkcionality, které nám pomůžou snadněji a lépe spolupracovat například na prodej nemovitosti a podobně. Takže IT je naprosto klíčovou oblastí a chceme v tom nadále pokračovat. Zároveň asi taky nemusím zmiňovat, že nezbytnou součástí úspěchu makléře i franchisanta je vzdělávání. I proto samozřejmě máme svoji vlastní vzdělávací akademii, která za poslední rok a půl udělal opravdu velký posun kupředu a vlastně začínáme operovat na samostatné nové platformě, kdy se konečně podařilo aplikovat systém toho moderního online vzdělávání, který dneska je vlastně prakticky jediný možný, který máme. A nemluvím o business developmentu, to je samozřejmě taky velmi důležitá část a troufnu si říct, že v kontextu těch jiných franchisových konceptů jsme v tomto také nejdál. I proto si myslím, že pořád dneska pod Remaxem je relativně snadný rozjet to své podnikání. Máme tým lidí, který se dokáže starat o toho nově příchozího franchisanta a v podstatě ho vede tou cestou toho úspěchu od počátku, co pod logem našeho balonu začne. Takže to jsou, bych řekl, ty klíčové faktory. Ale, promiňte, já se vás zeptám, franchisant, kdo je ten vhodný uchazeč o franchízu Remaxu? Je to někdo, kdo si chce budovat kariéru po kariéře, nebo může přijít někdo, kdo, jo fajn, tak zavětřil tu příležitost v realitách a jde se zeptat a dostane
licenci? Rozhodně nedostane. Jo, rozhodně nedostane. Ta doba je jako dávno pryč, kdy se franšízy dostávaly. Remax si prošel určitým vývojem, je tady 15 let a za tu dobu samozřejmě ty strategie rozšiřování té distribuci byly všelijaké. My dnes ty franšízanty si troufnu říct vybíráme. Jo. Nejsme v situaci, kdyby jsme za každou cenu museli minimum mocí otevírat nové a nové kanceláře. To, co mě jako velmi těší, že v poslední době, když vezmu 5-6 kanceláří, že se nám ti prospekti, ti lidé, kteří přišli, ozvali sami s tím, že znají ten biznis, že vědí, že jim bylo doporučeno od někoho, kdo kancelář provozuje, a v tomto ta reference funguje naprosto nejlépe. Pokud se budete ptát na toho ideálního kandidáta, tak on neexistuje. Já, když se podívám na ty franchisanty, kteří jsou dnes nejúspěšnější, tak mezi nimi vidím úspěšné bývalé manažery, úspěšné bývalé podnikatele, ať jsou to lidé, kteří jsou z oboru hotelnictví, ať jsou to lidé, kteří jsou ze služeb, ať jsou to lidé, kteří pracovali v HR, kteří pracovali v IT, takže my s oblibou v Remaxu říkáme, že stačí chtít. Jo? Ono je to trošku nadsázka samozřejmě, že ten člověk, který se vrhá do toho realitního biznesu, by měl mít primárně tu chuť a zájem uspět, ale měl by mít taky nějakou, řekněme, mentální uvědomělost, samozřejmě inteligenci a řekněme, zájem se vzdělávat. Na to narážíme nejvíc, protože občas ty lidi přijdou a mají pocit, že tak jsme v Remaxu a jenom když si koupíme ten bret a budeme si to dělat jakoby po svým. Tak to nejde. Jo? Takže ideální kandidát není, jsme nadále otevřeni všem, kteří mají chuť uspět. Lze to, pořád z mého pohledu je ten, řekněme, ten biznis v těch realitách je leckdy snazší než například v gastru nebo v jiných segmentech a je funkční, ale je to o nějakém čase, je to o nějaké zkušenosti a je to o nějaké chuti uspět. Máte jednu obrovskou výhodu a to je vhled na mezinárodní realitní trhy. Minimálně tedy bavme se o Evropě. Pozorujete tam nějaký trendy? Třeba Češi nakupují, poptávají nemovitosti v zahraničí, vyšší poptávka ze zahraničí po českých nemovitostech, prodává se míň nebo víc za současné doby pandemie? Já si myslím, že jste to vlastně jakoby řekl za mě. Jo. Tam obecně poptávka je silná na všech frontách. Pokud se budu bavit o poptávce v rámci Česka, no, tak vnímáme, že poptávka ze zahraniční, samozřejmě, když to vezmu obráceně a budu se bavit o nemovitostech zahraničí, tak vnímáme, že lidé, kteří chápou, že ta doba nahrává tomu nedržet úplně nutně velké objemy peněz, tak potom, nechci říkat nutí, ale vede k tomu, že jsou ochotni investovat ty peníze do lokalit, které jsou mimo Českou republiku. Děje se to? Který evropský trh má svým mentálem nejblíž tomu mentálu v České republice? Já vám nevím. Já musím říct, že samozřejmě jakoby mentalita Čechů je dost specifická a i když se snažím dívat objektivně a znám, myslím si, velmi dobře národy, které jsou kolem nás a i dále od nás, tak já si troufnu říct, že jsme velmi unikátní. Pořád jsou to Slováci, s těmi velmi pravděpodobně asi toho máme nejvíc stejného a i z pohledu Remaxu, kde vlastně Remax spolu řídíme v rámci Slovenské republiky. Nicméně rád bych řekl, že jsme se nejpodobnější s Portugalci, protože Portugalsko je pro nás trhem, který považujeme za ten nejvíce inspirativní a snažíme se od nich získat informace, které povedou k tomu, že ten tržní podíl a obecně počet makléřů v rámci České republiky budeme mít podobný jako oni. A jenom zmíním, že oni v současné chvíli mají přes 10 000 makléřů a to je pořád asi 9x víc nebo 8x víc, než máme my tady v Česku. Takže dělají to skvěle a budeme pokračovat v tom, abychom se od nich učili. Inspirujeme se Portugalskem. Teď já v rozhovorech dávám jednu takovou otázku, asi moje oblíbená, kdo už se kouká opakovaně na naše rozhovory, tak možná to bude tahat za uši. Ale realitní makléř má být více marketingový guru nebo právní expert? Více nebo méně. Já si myslím, že dnešní makléř by měl být schopen orientovat se v obou dvou těch oblastech. Ale i pokud budete marketingový guru a budete právní expert a budete mít velké rezervy v komunikaci, v naslouchání, empatii, tak vám to nebude stačit k tomu, abyste byl úspěšný. Já si myslím, že dobrý makléř musí být mixem úspěšného manažera, který skutečně nemá jenom
dovednosti, ale i znalosti, které jsou nezbytně nutné k tomu, aby tu svoji činnost vykonával 100%. Tak to je vyčerpávající. To je vyčerpávající odpověď. Ono v různých diskuzích v sociálních skupinách je tam většině ty dohady, jestli ten právní expert, a stavme to, jak mají právníci ten biznis, pak je tam ta druhá miska váh o tom marketingu, ty obrázkoví makléři, realitní manekýni, v svýho času běželo jako takový termín běžel a teda a teda. Tak samozřejmě dneska, když makléř začíná, tak to má poměrně hodně těžký, ale zase používá nástroje platné ve své době, než ten, který začínal před 15 lety s anoncí a žlutou fixou a už za tu dobu si vybudoval nějaký referenční biznis. Já s váma souhlasím, tak ono svým způsobem i v Remaxu máme spoustu makléřů, kteří jsou úspěšní jinak. A já si myslím, že na tom je ta makléřská pozice a činnost vlastně krásná, protože těch šablon toho úspěchu bychom mohli najít opravdu desítky a je někdy skutečně velmi zajímavé vidět to, jakými způsoby lze tu kariéru budovat. Ale já odmítám ten názor, že ve chvíli, kdy budete právní expert, nebo budete jenom marketingový expert, budete dobrý makléř. Já jsem jako bytostně přesvědčen, ač jsem v rámci realitního trhu vlastně aktivní něco málo přes 2 roky, že ten správný a úspěšný makléř musí být schopen kombinovat všechny oblasti, tak aby musí znát primárně svého klienta. Mm-hmm. Jaké jsou vaše osobní atomové návyky, které vás dělají úspěšnými? Já musím říct, že mám vždycky rád čas od času rozhovory tohoto typu, protože to člověka donutí zamyslet se nad věcmi, nad kterými běžně jakoby nepřemýšlíte. Ale já si troufnu říct, že já mám rád řád. Já mám rád řád a rytmus a vzhledem k tomu, že jsem otec 3 dcer, mám rád triatlon, do toho řídím největší realitní kancelář v rámci České republiky. A vy jste si tady do kapsy schovával? Hodinky, ano. Máme hodinky, ano. Já jsem se schovával kvůli tomu, že mám žlutý řemínek a on se úplně nehodí k tomu černobílému saku. Ale na druhou stranu, jsme u toho zase, mám černobílé ponožky, jo, takže... Ano. Černobílá. Ne, tak nevím, jestli chcete jakoby navázat na Ironman nebo na ano, na ano. Chcete. Je to o té vytrvalosti. Je to rozhodně jako většinou stručná otázka, stručné odpovědi. Za mě je to určitě řád, je to vytrvalost a je to empatie. Návyk empatie asi není úplně, ale to jsou klíčové věci, kterými já se řídím. Já myslím, že každý si prochází nějakými životními etapami, nějakým vývojem a je hrozně důležitý se na sebe dívat a umět v sobě číst, protože kdo to neumí, tak toho úspěchu buď dosáhne hrozně krátkodobě, anebo nedosáhne vůbec. Mm-hmm. To se taky velmi často stává. A jak jsem zmínil, pro mě je největší, nejcennějším atributem v tom životě asi čas, když to vezmu, který samozřejmě se snažím maximalizovat ke své efektivitě a protože miluji svoji rodinu, miluji svoje děti, rád sportuju a rád chodím do práce, tak se snažím v tom nějakým způsobem nacházet nějaký balanc a samozřejmě ve chvíli, kdy chcete prostě odpracovat 40 hodin týdně, do toho chcete 15 hodin odtrénovat a do toho chcete prostě 10 hodin efektivně strávit třeba v týdnu s dětmi, a tak je to prostě náročný. No. Takže pro mě to plánování, děkuju mojí asistence, taky zmíním, je jedním z naprosto nejdůležitějších klíčů k úspěchu. No. Říkám, chybami člověk roste. Jaká je vaše dosud největší biznisová chyba, kterou jste udělal, ponaučil se z ní a vyrostl jste na ní? To je dobrá otázka, ale obávám se, že budu potřeba tak minutu přemýšlet, protože nemám teď pocit, že jsem někdy něco úplně jako závratně podělal. Já bych možná jenom zmínil a zkusím teď skutečně zapátrat v paměti, že jsem historicky vlastně svoji kariéru započal tím, že jsem dělal hamburgery v McDonald's v kuchyni, takhle těma rukama jsem tam dělal. Ale trénink v McDonald'u má jednu velkou výhodu. On vás naučí pracovat v obou ruč. Pravda. A
V rámci, a já jsem v rámci, jako tím, že jsem tam začal jako ten obyčejný zaměstnanec a skončil jsem tam jako provozní, jako manažer pro prakticky celou Českou republiku, tak tam nebyly žádný velký boty, protože kdyby tam byla bota, tak jsem se tam nikdy nedostal. Jo. To síto z těch 5000 zaměstnanců, když se dostanete na pozici, na který jste dva v Česku, tak tam to asi jako úplně nešlo. No, nevím, skutečně, když se podívám zpětně, tak asi největší školou pro mě byla práce v předchozí společnosti, což je společnost Mariono Paris, kterou vlastní velký asijský koncern, který se jmenuje A.S. Watson. A to je ten přímý konkurent Louis Vuitton, což je zase Sephora. Je to tak. A je to velmi tvrdý biznis. Je to tvrdý biznis a já jsem tam nastoupil jako provozní ředitel. Po 3 letech jsem byl jmenovaný do pozice generální ředitel. Dostal jsem Česko, Slovensko, Maďarsko. A já bych teď neřekl, že to byla jakoby úplná chyba, ale on ten korporát funguje prostě, a ještě čínský korporát funguje na úplně jiných pravidlech, než fungujeme my v Evropě, nebo jak jsem byl zvyklý třeba z Ameriky. A z mého pohledu jsem jako hrozně dlouho se odhodlával, třeba než jsem udělal nějaký personální změny. Tam jsem nechával do toho vstupovat ty faktory těch jednotlivých, řekněme, centrál. Jedna byla v Londýně, jedna v Paříži. Takže jako tam jsem asi se naučil rozhodovat rychleji a v podstatě nezaobírat se třeba možná tak až tou politikou, ale jít skutečně za tím cílem. Jo. A to si myslím, že se tady vyplácí, protože David, jak jsme ho tady zmínili na úvod, tak ten skutečně je velmi pragmaticky orientovaný a také jako nekouká moc kolem a jde většinou přímo. No. A to ve chvíli, kdy vedete tady na silný tým 1300 makléřů a 125 franchisantů, tak prostě dělat musíte, jinak byste se z toho zbláznil a ani nějaký triatlon by vám nepomohl. Nepochybně. 3 nejvyužívanější aplikace Jana Hrubého. Spotify, Waze a WhatsApp. Jakou posloucháte hudbu na Spotify? Tak podle toho, co dělám, když jedu v autě, tak mám rád třeba lehčí rockovější žánr, když běhám, tak mám rád třeba i taneční muziku, minule jsem oprášil skútr, to se mi docela zalíbilo. No to jsou 90. leta. Jo, já jsem jako v tom vyrost, takže spíš než úplnou modernu mám radši věci, které jsou historičního kalibru. Mrzí mi, že nemohli přijet Guns N' Roses loni, který tady měli být. Doufám, že se sem dostanou ještě někdy. Posloucháte nějaký motivační podcast? Čtete motivační literaturu? Přiznám se, že tolik nečtu motivační literaturu, protože v době, kdy jsem pracoval v McDonald's, tak mám pocit, že jsem přečetl všechna moudra, která snad přečíst šla, ale spíš podcasty. Nedávno jsem si znovu poslechl, protože už jsem to četl, Bohatý táta, chudý táta, to prostě si myslím, že by každý čas od času měl. Do toho mě v poslední době zaujal podcast Přes příkop, což je taky velmi zajímavý, a nemůžu opomenout realitní podcast Štěpána Guriče, který vlastně je naším franchisantem a myslím, že dělá v tomto duchu fantastickou práci. Remax Horizont. Přesně tak. Během našeho rozhovoru jsme tady vyjmenovali, myslím, že 4 nebo 5 vašich franchisingových partnerů, možná i víc. Co byste dělala, kdyby vám v telefonu zbývalo 1% baterie? Já si myslím, že bych ho v klidu schoval do kapsy a samozřejmě bych si řekl, že ho strčím do nabíječky, až někde nějaká bude. No, to se prostě stát může a já si myslím, že i s ohledem na vyspělost těch mých podřízených bychom si s tím v rámci Remaxu nějak poradili. Horší by to bylo, kdybych měl domluveno něco se svými dětmi. Tam by mi to asi trápilo víc než ve vztahu k Remaxu, protože ta zkušenost, ta kvalita je tak vysoko, že by to chod firmy v žádném případě neohrozil. Tak určitě by vám baterie telefona jedné z vašich 150 poboček někdo rád dobil. Výborně. Dnešního host Jan Hrubý, generální ředitel realitní sítě Remax. Honzo, já vám moc krát děkuju za věnovaný čas realitnímu týdnu a doufám, že se také setkáme na jednom z našich offlineových setkání realitních středy. Děkuju moc krát. Jo, bylo mi potěšením a věřím tomu, že budeme mít možnost se potkat někde ve větším počtu než tady v rámci toho úzkého natáčecího týmu. Děkuju. Já děkuju moc krát.